Síla Veselůška. Ahoj děti, zdraví vás Veselůška. Děti, máte někde svého oblíbeného kamaráda? Třeba na hřišti, anebo ve školce. Víte, já jsem měla svou milovanou kamarádku Zlobilku u nás v Kouzlenkách. Jenomže já jsem šla sem do světa dětí, abych si s vámi mohla zpívat a hrát, a Zlobilka zůstala v Kouzlenkách. Já bych chtěla, aby tady byla se mnou. Mně je po ní smutno. Já bych to chtěla nějak vymyslet, ale jak? Víte co? Já mám nápad. Já mám přece svůj kouzelný náramek svítící. Tak já si ji zkusím přičarovat. Já totiž tady ve světě dětí kouzlit nesmím, ale když to nikomu neprozradíte, tak zkusíme to. Tak jo. Víte, Zlobilka, ona totiž umí trošku zlobit a proto mě to s ní hrozně moc bavilo. Takže, jdeme na to. Zlobilko, Zlobilko, přijď k nám do světa dětí. Zlobilko! Přičarovala z kouzlenek, víš, pomocí kouzelného náramku. To je super bezva. Děti jsou tam, tak jim zamávej. Ahoj, Zlobilko. Já mám radost, mě bylo po tobě smutno. No, víš? Mě bylo taky hrozně smutno. A tak, když mě bylo smutno, tak jsem si vymyslela, že bychom ti mohli v Kouzlenkách připravit nějaké překvapení. No tak jo. A máme pro tebe dáreček. A jaký? Úplně nové šatičky. Nové šatičky pro Veselušku. Ano. Duhové. Duhové? Aha. No a kde je máš ty šatičky? No tak ty šatičky. Je, ty jsou ale v Kouzlenkách. Aha. Tak co s tím? Tak když jsi mě přičarovala, tak přičaruj i ty šatičky. Myslíš zase? Jo, nikomu to neřekne. Dobře, Zlobilko, ale v Kouzlenkách to na mě nesmíš prozradit. Ne, neprozradím. Dobře, tak jo. Prosím si nové duhové šatičky od Zlobilky. Zlobilko, vidíš to? Já mám krásné nové duhové šatičky. Ano, to se povedlo. Zlobilko, děkuju. Děti, vidíte to? Teda ty jsou ale krásné a já mám i nový věneček. Ano, všechno jsme Zlobilko pro tebe připravili, abys to měla krásné a líbilo se ti to. Já mám velkou radost. Zlobilko, tak víš co, já ti taky dám nějaký malý dáreček. Bude já to, mám dárečky bude ráda. Bude to zase dáreček ze světa dětí. Tak, zavři oči. Mhm. Tradá, Zlobilko! Je, co to je? To je kšiltovka. Takovou děti nosí na hlavičce, víš? Aby na ně nesvítilo moc sluníčko. Tak tu si dáš místo věnečku, víš? Mm-hmm. Tak to zkus. Je, tobě ale sluší. Ty jsi taková správná rošťácká holka, prostě Zlobilka. Tak to mám radost. Děkuju. Ale když už jsi tady, my bychom si mohli spolu něco zahrát. Co ty na to? To já moc ráda. Ale co si zahrajeme? Co kdybychom si zahráli třeba Šli tři opice? Tak jo, to mám hrozně moc ráda. Jo. Tak jdeme na to. Šli tři opice do porodnice, do kterého čísla šli, to nám povíš třeba ty. Já. Tak ty. Tak jo, třeba číslo tři. Tak tři. Jedna. Dva. Ale ne. Vyhrála jsem. To nevadí, Zlobilko, tak pojďme znovu a teďka třeba vyhraješ ty. Tak třeba číslo pět? Dobře, tak jo. Šli tři opice do porodnice, do kterého čísla šli, to nám povíš třeba ty. Pět. Pět. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. A vyhrála jsem. Vyhrála Zlobilka. To nevadí. Jedenkrát já, jedenkrát ty, jo. Tak je to spravedlivé. Mm-hmm. Ale pojďme si zahrát ještě. Tak jo. Už jsme měli číslo pět, číslo tři. A tak si dáme ještě jaké číslo? Třeba čtyři. Tak jo. Šli tři opice
sašli, to nám povíš třeba ty. 4. 1. 2. 3. 4. Vyhrála jsem. Zlobilko, tak ještě jednou. Dobře. Ještě jsme neměli dvojku. Dobře, tak jo. Šli tři opice do porodnice, do kterého čísla šli, to nám povíš třeba ty. Pa, dva, raz, dva. Vyhrála Zlobilka. Každá jsme vyhráli dvakrát. Mm-hmm. Ale víš co, tak si zopakujme ty číslice. Tak už jo. Přece umíme počítat do pěti. Ano, takže pojďme na to. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Výborně. Tak víš co, ještě jednou. Dobře. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. A Zlobilko, uměla bys to i pospátku? Já myslím, že to zvládnu. Tak zkus. Takže pět, čtyři, tři, dva, jedna. Výborně, výborně. Tak teď to zkusím já. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. A víš co? Víš co, Zlobilko? Tak co? Já to umím hrozně rychle. Ukáž. Tak jo. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Tak to bylo fakt rychle. Umíš to taky? Jasně. Tak zkus. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Výborně. A teď ještě pomalu jednou, aby si to všichni zapamatovali. Dobře. Takže jedna, dva, tři, čtyři, pět. Výborně. Super. Kamarádi, dneska jsme se naučili počítat do pěti. Přivolali jsme si sem zkouzlenek Zlobilku. Jo, veselušce jsme přičarovali nové šatičky. Zlobilce jsme dali jako dárek krásnou kšiltovku. A užili jsme si spolu spoustu zábavy. Určitě. Legrace. Jo. A víte co? Sledujte nás, protože brzy pro vás natočíme se Zlobilkou další video. Ahoj! Ahoj! Zdraví vás Veseluška a Zlobilka. Ahoj! Odebírej náš kanál, ať ti už nic nového neunikne. Ahoj!